Co se děje, vítejte v dalšího videa, dneska potřebuju vaši pomoc, nebo spíš poradit. Poslední dobou nebo posledním měsícem se učil pomocí tutoriálů, jak stříhat After Effects a Adobe Premiere Pro, což jsou v podstatě dva docela složitý programy na střih videí a na jejich úpravu a tak dále, s tím vás nebudu zatěžovat. Prostě jsem v nich vytvořil dvě nový intra a potřebuju, abyste rozhodli, který z nich je lepší. Jako opravdě obě nejsou nic moc, ale potřeboval jsem prostě nějaký intro, který nemá nic společného s Clash Royale, i když jedno z nich má, ale dobře, prostě vám to teďka pustím a jinak teda plánuju nějaký ten návrat, čímž myslím v podstatě jedno video týdně, snad od příštího týdne. Uvidíme, jak to půjde, jak se to vyne, plánuju točit třeba tutoriály, jak právě stříhat videa, jak dělat nějaký různý triky. Nebo ještě nějaký mýmy, pokud bych na to našel čas. Tak jo, to je asi všechno, co jsem chtěl říct a zatím čus.